Bylo žádný srdíčko, když jste tak teďka vezmu. Jestli jste to viděli. Jestli jsem měl, já nevím, žádná 0, 0, 0, nic. Tak si doplním. A další. Tak pojď. Možná najdu podle těch gastů. No tam je to nějaký tento noc. Již, již. Oh. Jo, tady je hodně ohně, tak tady bych mohl být doma, ne? V bráně. Si nejsem vůbec jistý. Joj, joj, joj. Špatně zkusil. Dělej, dělej, dělej. Kakej. Tady je bazal. Paráda. Kdyby mě ty magma cubové nechali na pokoji. Já jsem váš kamarád, víte to? Mě, jo. Ty krásu. Jo. Au. Violín už zase. Všechny violíne. Jej, jej. Jo, tady jsem byl, tak jsem kousek, už vím, kde jsem. Jsem doma. Ten když mě nechá, tak to bude úplně super, pojď. Nenecháš mě, že jo? Vinda. Co? Ten brňavý? Dlouho nebylo. Další. Tak pojď. Jsi poslední. Fuj, fuj, fuj. Potřebuji tohle hodně natěžit, jo. Jeden. Ten kousek od toho, od brány, tak už vím. Tak jeden. Hop. Abych mohl dodělat ty stěny na baráku, že jo. Když jsem mohl jít pro tuf, to by možná vypadalo taky líp. Zašiju, jestli to bude možný. Kolik toho mám? Tady bazal. Či najít takhle po cestě fortressku, tak mě normálně praskne hlava. Blackstone nechci teďka. Průvejš, půjde pak rychlejc. Už je zase hladové.
Jsou zajímavý zvuky tady v tom. Mám, že zase nebudu prchat před gástama, tyjo. No, to by možná mohlo stačit, ale nevěřím tomu. Je. Hele, voda. Jste šupáci. Tak jo, běžíme, jo. Tady nějaká jeskyňa. Čau, měj se, hoku. Mě nedostaneš. A tímhle směrem bych měl běžet domů. Ale do prčisne kňáha. No jo, tady bude ten Enderbion. Hoši, hoši, včera to byli gásti, dneska vy. Já vím, že nemám nic zlatýho na sobě.
Jo. Ty vole, nech mě. Ty tě přivedu domů na světlo asi. Takže mi zapálíš bránu, vole. Joj! Ty tvoko. Fuj. Ten se ještě propasí ke všemu. Kolik toho mám? Dvě srdíčka mě zbyly, no, taky dobrý. No, já nemůžu použít ten bazal, tak co použijem? Narku. A jo, ale to bazal nejřív. Dřevo si vypěstuju. Písek. Ten potřebuji na sklo, ten ne. To je pro mě drahocená komodita. A to tady budu muset nějak zabezpečit, jo. Lepé co nejrychleji. Kdy těm gástům. To bude stačit ze dřeva. Já jdu dom. Radši. Uf. A co, počkat, kůži bych měl nechat tady. A nebo ji vzít tam. Ne, nechám ji tady. Jo, helmu zlatou, když půjdu do pekla. Nebo něco. Ne, spíš kalhoty bych si měl. Zatě. To bude stačit, oni pak nebudou vlastně útočit. A gatě. Chtěl udělat boty, ne gatě. Jedno. Se převlíkám potom. Jirový maso, smoker je tady, myslím. Doufám, že u vás neleje jak z konve. Ale ještě mám houby. Půjdu zasadit normálně, já si myslím, že takhle to nejde. Jo? Jako dekorace super. Květináče teda nevím, jak se zatím dělají, nebo jsem spíš zapomněl a... Ale to nevadí. Tak. Mám magma creamy. Super. Pár staků. Bazaltu. Fajn. Na chvíli zabere. Nevím kam teda se zlatem. Pouknu sem. To začíná zase být docela bínec. Tohle nechám zatím tady. Enderrack. Sklo, to si vezmu. Jsem mezi tím vypejkej. Pod barákem utopenec. Tady dřív byl takový malý ostrůvek, jo. Abyste si nemysleli. Jen je škoda, že z tohohle nejde ještě něco jako víc třeba. Briky nebo něco takového. To by mohl být sloup dolů takhle. Zpáně, jak to bude vypadat. Tam skočím. Tak když bych neměl. Tady u nás leje jak z konve. Tak co? No to nevypadá zase tak zle. To asi posunu, ještě na to podívám z větší dálky. Jo, to je good. To mě docela zamlouval. Je tady jako rád bych našel vesničany nebo něco takového. Tady to nebude moc být. Ale tady by mohl být sloup.
zatím jako na dva, ať se tam pak dostanu, tady taky. Tady je jeden, ne? Vypadá, jo je. No, paráda, to vychází přesně, takhle teďka. To může být zakrytý. Tenhle trošku předsunu, no, to vypadá líp. Dám ho k tomu. Moc. Kolik to má? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tady snad. Je to tak? Jo. Zblbnu. Jen si tam. Takže. Teď jak to provedu. Tady rozhodně bude nějaká stěna. Protože to by bylo dost divný. Ale. Nevím, jestli to mám udělat z emeraldu nebo z břízy. Já vím, jak to provedu. Písek. Už se vypeklo, tak pojď ke mně. Pojď sem, pojď, tak. Já to udělám takhle. To je v pikaně. Proč nepokládá, když skáče? To budu muset kouknout z loďky. Já nevím. Tamhle na té pravé straně budu muset toho přidat ještě jeden, který je to takový podobnější. Jo, ale to je dobrý. Tady doplním jednu kostku. To se mi to teďka podaří. Vízo. Pak ještě pak budu muset pod vodu. To se mi nechce moc. No, tady budou muset být taky dva. A možná i... Jo. A tady na tom rohu taky. Tak už vím jak to. Ale nejdřív se jdu nahamat. Je obě jak tady hezky vypadají. To by to traktor. Boba Peta? Já se bral torči.
Někdy jsem neměl žádný jídlo a teďka mám předbytky. Což je fajn. Tak jo. Zasadíme, uvidíme. Bude to sázet divně, to nechápu. Mrkve bych rád. Tak ještě pět. No, to by bylo. Já nevím, proč ty brambory jako... Ale už mi rostly, se divím. Tady to není teda. Strašně dlouho trvá, než mi rostou. Z tohohle tři. To je super. Tady pod to budu muset dát nějakou tu. Já to udělám hned. Tak bych to udělal. Dřevo ne. To bych tam mohl dát. Je tam pořád nepadám. Se mi bude trošku chybět. Teď mám ještě těch sídů 64, tak to rovnou zasadím všechno. Nazdar, Redmi Smile. Smile, ahoj. Musíš ráno? Jo, do školy, tak zase čau. A dík, že se zastavil. Já taky ráno musím. Kolik máme v té chvíli. Tam dostavím aspoň svůj house. Takhle jsem dostal wakeup. Na chvilku. Podívám se, kolik mě snesly slepice, uhlí a diamantů a tak. No zlato, toho moc nemám. Ale to nevadí. Rád bych sehnal mrkev, co se mi dneska nepodaří určitě. Budu muset nějak na výpravu, no. Tak to si hodím k sobě. Chleba. Kdyby chtěli chleba, tak jim dám chleba. Se podívám, jestli už mě nevyrostly ty stromy, jo. To by bylo fajn. To jsem koupil od toho. O, už mám třešeň. A dokonce dvě. Jsem zvědavý, jestli jsem to správně rozmístil, což by bylo fajn. A tohle se mi nelíbí, tak já to upravím. Dobrý. My si také zaspívali. Dobrý. Okay. Takže jak jsem říkal, tady bude muset být slouh z bazaltu. Pojď. Tady taky. Pak vevnitř to bude stěna. Se to jednou na loďku. Hej, hop. Brum. To se tak rychle točí, jak to nestíhám. Počkej, tak. Jo. Už je v cajku. Tam ještě přidám tu jednu kostku, ať to nevypadá tak blbě.
tady jsem někde říkal, že má být ještě. Jo, tady na tom rohu. OK. Hop. Co je, poklady? No, super. Protože nejsou víc tvarovatelný tyhle bloky. Jo, a tady musím odseknout kousek. Nevypadá tak divně. Loop sem, loop tam. Ale uhlí pod vodou, jak je to možný? Já už nemám vzduch. Aspoň jeden, hotovo. Jo, chcete se podívat, jak to tady vypadalo? Samozřejmě tady to není vidět, ale malé rozkoly to bylo. Jo, a pak jsem říkal ještě tady někde z tyhle ty strany. Nevím. Zase budu muset na loďku. Stěna hotová, nikdo by neřekl, že tam nebyla nebo byla. A já jdu proč. Tak naskoč. Nazdar Peter, vítej, přeju krásný večer vám všem tam. Jo, tady už vím, co s tím dělám. Tady jsem někde říkal, jo, tady na tomhle rohu, že jsem chtěl dát. Chtěl říct, to si dělá srandu, že už bych neměl bazát. Říze, pojď sem. Jako já neposkakuju, on mi to nechce pokládat občas, když takhle skáče. To není jak u želi. No, zarovnaný. Až moc, nebo ne? Jo. Ta sekira tak rychle kopá, já tady nemám enchantovanou, jo. A já se tam nedostanu teďka. Dobrý, no. Musí sám vytrolou, páni, já nevím. To posunul do zadějic. Teďka prdím. Kde to bylo? Tady to bylo. Super. To se mi zdá ještě moc široký. Jo. Když jsem říkal, že z toho udělám stěnu, že jo. Já když přebíhám přes to sklo, tak mám takovou fobii, nevím proč.
Že tam propadnu nejspíš. Takže samozřejmě můžete taky poradit, jo. Tady budu muset dát ještě takhle vlevo jeden. Dělat sloup. Někdo by řekl, je to neasymetrický, nebo nesymetrický. Nemáš to symetrický. Říkáme, já ti prdím na symetrii. Tak a co když to, tady byla loďka, že jo? Hop. No, to se nepovedlo. Zacouvám. Říkám, že tamhle to okno asi zbůrám. A trošku to poupravím, nebo tu zeď. Protáhnu, uvidím. To se takhle najedu. Ty stromy to tady hodně oživily. Protože to nemá zoom. No. Já vím, jak to udělám. Tu břízi sundám. Vím. Ty prkna sundám. Tady je. Tady je sloup až dolů, jo. Tak, tohle půjde pryč. Tak. Kdyby to nemuselo padat dolů a budu spokojen. A hnedle to tyhle vidle budou vypadat dobře. Jestli to mám dotáhnout až nahoru, ale podle mě by to byla hloupost. Nebo že bych tam dal břízu. A nebo ještě dark mode. A nebo bych tam mohl dát okno. Což by bylo hodně divný. A takže. To vidím. To vidím, pane Dobrý. Krumpáč jsem si schválně, jako když se vezme, neuložil. Vůbec vážně ne. Tak. Teď už to bude sedět. Tak mi to začne pokládat, že jo. Já se mu projdu, že jo. Jo, to je good. Až na... Na ratatatata. Tohle je jako falešná stěna, to můžu rozšířit. Z gutebejku. Dej si žvejku. No. Jo, to půjde. To je paráda. Tak. Ale nevím, co tady s tím. Co takhle tmavý dřevo? Škoda, že nedosáhne až dolů.
Asi mi dochází bazalt. Tak. Tady nám to tmavý černý dřevo. Tmavý dub. Musí být všude okna. Tohle musím nechat jako nástup, abych tam mohl pak vyběhnout. Kdyby dobrý ty plný sklo. Ale není to tak špatný. Krafťák. Je, já nemám ty světla, že jo. Jo, to nebude. Nemusím běhat dolů. No babili. Ty budou pak knihy, to by vadilo. Teď nevím, nejsem si jistý, jestli by bylo dobrý ještě to takhle prosklít jedno. No tak neskákej tak blbě. Nebo hodit podlahu. Jenže na to nemám dost materiálu. Musím se ještě jednou zvednout. Jistě, jinak bude nějaká jako taková technická místnost. No. Jak to dopadne, že jo? Tak jo. Zhruba prostředek. Jak to šmátra. Jo. Ráda. Takhle. Já se tam netrefím teďka, že ne? To je škoda. No takhle by to šlo.
Neříkej, že došli. No proto. Jo, a tady musím skončit. Jo, mě to akorát vychází. To je super, se mi líbí. A tak. Hotovo. Ne úplně, samozřejmě, že jo, nemáme na to celý den. Ty schody nejsou ani vidět, jsem to dobře udělal. Ty nespadnou do vody, ty vody. Lákale. Pojď, dostaneš po hlavě. Bojte se, nebude to takhle tmavý, jo. To je jenom... Kde je ta loďka? Pará jak penzion pro... Nevím. Okno asi zadělám a vyhodím ho. A nemám dostatek dřeva. No. Jak to vypadá, pojď sem. Říza. No nic, tady se pomazníme. Co, nic, kopr z něj padnou mě poprvé v životě, hej. Dobrá, podívám se, jak je na tom uhlí ještě. Jo, tady toho mám. Zatkyt se snaží, jak divím. Diamondy, to se mi tam ani nevejde. Emeraldy, železo, nemusím mít ani iron golema. Já nemám kam dát vůbec vlastně. To bych vzal, to je tak všechno. Ale pak taky musím udělat nějaký kurník. No nic, páni a dámy, já se s váma pro tento stream rozloučím, ať to není extra dlouhý jako oproti včerejšku. Včera jsem neměl žádný materiály a nějak se to trošku zdrblo. Takže,
Tak nějak, ještě tam chybí tady střecha, to ještě budu domýšlet a hlavně zkusím najít něco, já nevím, třeba kvarc, abych měl hodně kvarce a trošku to prosvětlit, nějaký ty lanterny bych chtěl, ale nevím, jestli na ně vůbec dojde. Tak, co jsem dneska udělal? Hej, jsem pracoval okolo, tamhle jsem rozšířil ostrov, od obchodníka jsem koupil šery. No, tady vlastně, jak můžete vidět, jo, tak už má jinčí design, tu za prvý, nějaký stěny, ještě naběhnu na rychlo nahoru, máte lepší přehled, a běž, střechu zatím nebudu dodělávat, samozřejmě ještě musím sehnat nějaký smrk a jiný věci. Protože smrk jsem měl, můžete vidět tam, jak jsem zadělával teďka před chvilkou, jo, je to tam vidět. A já se s váma pro tento stream rozloučím. Děkuji moc krát, že jste přišli, přeji vám krásný další den. A já jdu taky spát, čau, ves.